Takže dámy a pánové, vás vítám dalšího videa, tentokrát hrajeme za Zixe, za tohle pool party Zixe, kterýho už mám strašně dlouho, takže si to nespojujte s kým, že bych měl Zixe umět, protože mám za Zixe, jak tam máte ty mistrovský ty levely, tak tam mám nulu, nula bodů, takže jsem ho nehrál od té doby, co jsou ty levely, takže vůbec, ale vůbec nevím, jak to bude vypadat. Jinak byste si nemysleli, že mám pool party s kým, že to tady budu kosit jedna báseň vůbec. To bych jako moc rád, ale asi to tak vypadat. Jak vidíte, ne, nebude. Dá se s těma spolnázitová? S tím Zixem tady? Můj mi... A tak jdeš normální karmo, ty jsi mi určitě to tvojí blbou karmou zrušila jeden last hit. No nevím, jestli to mohla ona, to asi těžko, ale tak... Na někoho to svýst musím, že? Já si dám ještě blíž trošku mikrák. A tady o tom mluvím pořádně a nějak nějaký chcípák. Tak dává tak málo damage teďka ten Zix. Jako jo, vím, že se teďka moc nehrál, myslel... Ne! Já jsem si zrušil fakt ten basic. Pane bože. Jsem si to fucking... No dobré, dobré. Jinak to takhle vyšlapávej. A z té budu mít fakt radost. Tak. Proč si ti fakt... já to nechci schytat, takové to damáže. Ne, že by se mi s tím... Špatně lázitovalo a celkově nic moc hrálo, ale tak já se od toho budu snažit nějak dostat. Co ta karma má Durant normálně. Já poprvé teďka zkouším na midu ten support, ten ještě jsem to s kým nehrál, takže když tak mě omluvte za nějaké faily. Tohle mě nemělo trefit, ne? Umělo, co? Já si myslím, že ne. Za to máš to strašně nahlas. Dobré. Hej, mě zmizela někam karma, what the fuck? Teď je třetí minuta. Ale ne, je tady. Jinak dneska se omlouvám, že vyjde video někdy, já ani nevím kdy, asi někdy kolem 10. v noci. Ale jelikož jsme dneska zařizovali nový UPC, tak bohužel prostě ten internet fachá až teďka, protože když vám zařizují nový tarif, tak vám to prostě nějaký 3 hodiny vypnou cca a potom až vám zapnou ten váš nový tarif, tak jste prostě třeba půlku dne bez internetu. Což byla moje situace. Ale my nový internet potřebujeme, že jo, s nějakým tím lepším uploadem. Ten ona tady má skoro něho žanglera, vole. No tak to jsem moc nevychytal teda. Ale prosím tě, dej pokoj. To je všechno? Jako já kdybych se blbě strefil s tou bombičkou. No by to bylo taky moje čemin, no jakže já jsem levý jak paprika. Se pak těžko hraje s kýmto. Mě ani půl party s kým nezachrání tady. Ne, zase radši jdu veka. Nebudeme to tady riskovat, nebudeme tady dráždit nějakého hada. Posou nohou. Jsem si plácal potku, nebo dvě tak úplně zbytečně, že jo? No tak stává se. No a dokonce má i větší farmu. To je docela smutný. To jako, a to se dá dělat. Každopádně nezbějte se mi za mé růžové brčko, za to já nemůžu, já jsem doma jiný nenašel. A jestli půjdu náhodou srát v tomhle videu, tak se omlouvám. A jako zkouším novou kombinaci vaječného likéru a kofoly, tak myslím, že to asi nedopadne úplně dobře. Ale uvidíme. Jestli to video bude bez střihu, tak jsem srát nebyl. Tak je to dobrá kombinace. A jestli půjdu, tak to lidem nedoporučuju. Kdybych se zašel podívat na toho Dravena, otravnýho. Možná nemusel uškodit, ale já chci Česku. A bez Česky nikam nejdu. Kovině mají v džungli Yasua, no, tak to by šlo snad. Ne, můj... Když mi kvůli tomu utekl creep zase, úplně zbytečně. Tak tohle není dobrý. Takhle nemůžu farmy, takhle ne. Takže se mu ta šestka aspoň něco... udělá s ní, už ta šestka nic prostě neudělá. A na to po nějaký freekill jsem slyšel. Ale je to pro mě lehce daleko. To je, proč se s ním tak blbě lázituje?
To není ani možný, ne? Aj. Tak. Už ti teda kamaráde běžím, ale... Hejda, kamaráde, máš tam karmu za tebou. Já už běžím a já jsem chtěl toho killa na botu. Hej. Ty vole, vyflešuj to. To už nemělo zaletět do té stěny, to už tam nemělo zaletět. Ach jo, no nic no, já jsem myslel, že už to přelítne tu stěnu a ono nic. A je škoda. Moment, maj. Jak se s tím Zixem farmí, jakože kvéčko, dvojitý veško nebo ečko nebo co s tím? A to zkusím, takhle to tam fláknu. Třeba se to tam nějak... No super, já nemám teďka manu, ale to jsem hádám moc, no, to jsem vůbec nedomyslel, ale tak nic. Co ten supporty tam můžu budnit, oh! Ten supporty tam budeme jak supporty, počkej s tou kamou. Všikulka, hodná holka. Tak, teďka už to půjde, teďka už to zvládneme. Nezvládneme, já vůbec neznám mechaniky Zixe a vůbec nevím, co s tím budu dělat, ale tak. Jelikož hrajem na video, tak nemůžu hrát pořád ty stejný championy, takže prostě pořád jenom nějaký kraviny a pak to takhle vypadá prostě, no se nedá nic dělat. Já jsem bohužel strašně daleko. Chyb mi karma, ne, doufám, že nejde na bod, že tam není karma, že ne. Prosím. Tam ta děvka není. Já nevím, jestli jako... Já už trošku nemám slov, aha. No. Ty vole, zase tohle. Tak, hej, pokoj. Oh, já už začínám kousat. Well played, teďka už to bude super. Kdybych se ještě trefil s těma spelama, tak by to bylo úplně úžasný, ale to mi jaksi zatím nehrozí, když na to koukám. Moment, ten je můj. Ještě normální, to je taky moje. Tak mám já ten bot a už tam fištuju. A kdyby se dělal blučko, no tak tu na to blučku, že? Ajajajajaj. No bež do prdel. Všichni, ty jsi mi to odvedl. No super, ty seš... to je jedno, já jsem... Ale tak on to mohl smajtnout, jo, když ho viděl přece. Dobrý, super. Ale když vidíš prostě tam Idasu, tak to spajtni. Jako jo, možná jsem ho chtěl nechat, jakože si myslel, že bych dal ten basic, ale já jsem ho neskyhnul. A ještě k tomu nám málem utekl. Měl bys to blue, ale dobrý, je v klidu. Z toho blužka se úplně nezblázním, asi teďka to mě teďka úplně asi nevytrhne. Moment, můj. Lázit. Jako všechno? To jako si myslíš, že tohle jako by se ti líbilo? Aha. Já jsem zapomněl, že nemám ten heal. Já jsem celou dobu sázel na to, že mám heal, jinak bych se samozřejmě vyflashoval. Já jsem celou dobu sázel na to, že mám heal, který jsem ale předtím dával tomu. Komu jsem ho dával? Rengarovi nebo Gnarovi? Myslím, že Rengarovi tady předtím. A to vůbec nedošlo, kurňa. Nic no, tak tohle jsem dal úplnej free kill. Jako kdybych si to uvědomil, tak by to bylo úplně co jinýho. Už tam ne, choď. Ne. Ne, Yasuo, ne. Dobrý, běž ho. Já vlastně ještě pomůžu, jestli ho půjdete někdo, ne? No, běž toho, teď tam letí moje... Nebo tam taky naletí vůbec nic? No jo? I tak se to dá nazvat. Ne, já jsem to vůbec nepotřeboval. Vůbec jsem to špatně nenaplánoval. Ne. Určitě ne.
Proč bych to špatně plánoval? Mně přijde, že moc jako zatím... Ale jako vyšlepává to pěkně, co jsem kale, neříkejte mi, že jak už mladý drevím, to už by mi asi kleplo tady. Kolik má farmy, ona má 100%, ne, ona má ještě méně jak já. Tak to už je ale, to už je kamaráde, abych ti pravdu řekl, hodně špatný. To, když se já stydím, tak by mě zajímalo, co dělá tenhle týpek teda, upřímně. No, s tou pasivkou bych to snad mohl vzít, ne, co? Kašu na to. A ten bot taky nemůžu, protože nemám ultu. To byla škoda. A běžím, ale tohle nemá vůbec žádný význam, koukám. Dobré. Semka, škoda. Jsem se, že ho to nezabije, ale... Víš, tak já si vyfarmím bot, no, teda. Braume, nejseš ty nějakej, jakože trošku odvážný a oprsklej? Ne. Je to úplně jedno, jestli seš midař nebo ne, nebo co seš, kdo seš, ale nějaký myšlení tam snad musíš mít, ne? Já koušu i tomu Braumovi, on nemá magic resisty ještě. Už jsem to nelázitnu. Kamaráde, jde ti tady za tebou, Yasuo, nevadí ti to náhodou, ne? Ne? No tak, tipu. Tak nic, no. Ještě jsem tady zůstal úplně zbytečně teďka. A nemám manu. To si prdel. Jak je bejt? A nemám manu, já tady nechci zůstat, já nic nemám, co bych tady dělal, já chci pryč. Ne. Moment, ty jsi s tím Aumákem řekl, že když to nedáváš na botu, že mi půjdeš na my? To si myslím, že není úplně to, co bys ale měl dělat teďka, hádám. Já mu tam zase potom mám plesknu ultimátku, jestli mi bude a už toho mám dost, tak. Tak, a jdu pryč. Sně, tu ultu mám za chvilku zase. Aspoň jsem je trošku vyhnal, tady nemusím zůstávat úplně zbytečně. Co se na to kupuje, mám si postavit? Ale lidi nechci stavit, já zkusím postavit Lunseko. A nevím, nebo Echo teda. Nevím, jestli to bude to pravý ořechový na Zixe, ale snaha bude. Co se tam zase děje? Ty s tím Aumákem vypadni už, nebo mi z tebe jebne. Je super, že mi chrání Schmidt, ale to... Ty jsi ten normální. Ty brdio, kdybych neměl heal, tak jsi mrtvej, ale díky moc za help, ale jako ty bys umřel, ty jsi nemohl vědět, jestli mám heal nebo ne. Nebo hádám, že jsi nekoukal, jestli ho mám nebo nemám. To bylo úplně jedno. Podle mě teda. Myslím, že bych pušnul ten mid trošku. Mám jí pomoc na bot. Mám jít pomoc? Nemám jít pomoc? Mám, nemám, ale trošku pušnem, věš? Pak tam dojdu. Jo, co tady děláš ty opičáku zase? Co tady dělá Braum? Já ho tady nechci. Braum, jsi ty normální? Nejseš normální, viď? Ne, tak já ho tady ale prostě nechci tohle. A jde pryč? Běž pryč, Braume. Tebe to tady nepatří. No, koukám, že teď už možná jo. Ne? Nic, já jdu pryč. Za chvilku mám ultu na ten bot, už fištuju. A nemám Midaře a Brauma a... Ajajaj, Brau už to za mnou fištuje. A to nevadí, já jdu. Už je to. Moment, my tady jako, já nechci krást miniony, ale... Já jsem přišel pomoct, tam se tady nic jako žádný engage, nic, ne? Tak nic. Ojojoj. Aha, Pup. Draven nemá flash, co jsem to slyšel? O,
Oh, já už štípu. To je super. A tohle když tak... Ne, dobré. Já tuhle věž chci, takže karmo ty já si myslím, že můžeš ustoupit s tou karmou. Kurňa, fix. On mi to takto nadhodil. Ej, hele, moment, tady máš toho, ne? Toho jino nechce? Dobré. Aspoň mám nějakýho killa, konečně. Pomůže mi někdo s drakem nebo s blučkem, něco takovýho, ne? Nebude něco? Nějaké plány velké? Nebudou? Ne, tak nic no, tak já si teda dojdu backa. Ale já potřebuji ještě pane, pojď sem krabe. Jak říkám, já tady budu mlátit půl století. Jsem měl jít asi AD z X. To je tohle. No tak, zicíku. Šup, a tohle asi lepší nápad, tomu asi ubere víc. Mám krabovi než kvečko. Kurňa fix. Neutíkej mi aspoň s tím krabem, ne? Mi to nebudeš ustát mě trošku. Já se z toho kraba asi zblázním, dobré. Ty jo, už jsem si myslel, že mi to vezmete, kluci, to už bych asi vyletěl tady do povětří. Ej, vy to... Pop. Já už tam, já nemám ani na bombičku. Do prdele. Proč to vybouchlo tady? To se nemůže odrazit tady o kamen, ale jak je to dál? Já si myslím, že se to tady odrazí a poletí to až na ní někam, do Trantáře, ono ne? Tak nic no. Jsem si měl počkat na ultimátku, bylo by to jistější. What the fuck? Moment, my jsme teďka celou dobu neměli topaře, nebo? To vůbec náma na botu? Asi jo. No i zase pro to bručku aspoň. Ať už něco málo můžeme udělat konečně. Teď jsem ta karma. Jo, ona vzala ten kill na mě vlastně, ten nechtěnej kill na mě, ten neměl vůbec platit, ten kill vůbec neměl být hlavně. Ty, jsem to měl hodit úplně kam jinam. Super. Moment, vy už takhle bez země, dobře, super. Jsem se nějakou nedíval, ale to fajn. Když mě už nepotřebuje nikdo, ajajajajajaj. Hop. Ty vrať se, ty zmetku ti říkám. Moje. Nice. Jako, já bych řekl, že na ty ultimátky už to docela kouše. Jako 500 úplně z ničeho je docela super. Nebo úplně z ničeho asi ne, ale tak víte, jak jsem to myslel určitě. Víš, až nezabil ani miniona na kvěčko. A. Rvena to fištuje. Škoda, že to nevzal to moje kvěčko, ale bohužel. Super. Ale, se nebojíš tady nějaký... Aha, než bych byl trošku levej. No tak stává se. Chlapci, já mám u sebe teďka 2200, zase úplně zničil, docela rád bych si asi měl. No, dojdu se nakoupit, potřebu nějaký ten menší nákup přece jenom. Ne, já uteču. Žiju. Utek jsem. Počkejte, já potřebuji, nevím kolik to dává, nějaký peky kilčo a něco, 600 vlastně, 600 něco, super. Moment, já potřebuji, že bych vyplenil ten mid. Nechci jenom ten mid, asi ne jako, ale já jenom, že mi to... Ohohohoho. Já myslím, že už začínám kousat. Malinko. Moment, jedeš AP Amma, nebo co to je? Tofu. Moment, ty s kým asujem, jako on tak budeš ukazovat takovýhle věci. To není snad úplně nutný, ne?
Ne. Když je napoukujeme předem, tak to vyhrajeme. Jsem potřebu dostat k tomu poukování, jsem chtěl říct. No, anebo tak? No tam někdo není? Já myslím, že tam někdo bude. Sak, ojojoj. To je všechno? Ajajajajaj. Běž, utíkej. Paním ti. No. Aj, mohl jsem mít aj killa. No dobré. Ojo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 j
seru na tohleto, běž do prdele. A no tak, Braume, jsi ty normální, on mi zkazil celý den teďka. Kdyby tam nebyl ten brat, tak se v klidu utek. Ne, Braume řekl a. No tak. No tak nic, no, já se dáme se to. Ajajaj. Toho kofuláka s tím bavíš tím likérem? Oh. To vypadalo strašně vtipně, jak s tím Megagnar tam tak jako divně poposkučil. No jako ne, že by to bylo špatně zahradí, ale jako, že ten, ta animace byla taková strašně funny. Jako by byl prostě zasral, nebo jestli takový, prostě zasedl na féra. Bylo super. Nic, ale prodám tu podku, tady nám stejně úplně k ničemu. Podku nebrat. Moment, já půjdu chlapci, za 15 sekund mám ultimátku. A tam je asi Varda, ne, není? 10 sekund ultimátka. Grave ne. To bude kousat, už jenom 5. No. Aha. Aha, tak to jsem dobře podíval. Mysnutý spely teďka v během posledních 20 sekund 3 ze 3. Dobrá bilance. Úžasná bilance, abych pravdu řekl. Drave nový jedným kvečkem za půlku. To drave nechceš, ale. Pop. A nic z toho? Jo, super, nice. Co se stává? Pohodě. Moment, já potřebuji blučko. Ale tak je to plus. Tam ještě někdo byl? Tam ještě někdo byl? Ty seš normální? Ty sem furt budeš lozit jako nějaká... Ona fakt není. Ježiši Maria, já jsou! Ne. Super, děkuji moc všem účastněným. Super práce. Nevím, proč jsem všichni tak nadržený na takový dlouho zasraného balónkovače. Nebo je strašně super. Jak si to čvachtá. To je fajn. Takový vysmátej, ne? To má úplně na háku celý svět. To je super postava. Hup. A já vám pomůžu, chlapci. Hop. Moment, já to... No tak to nevezmu. Nepůjde někdo? Ne? No tak ne. Tak to asi jdu pěkně backa. Potřebuju to Rabadona přece jenom. 9-2-8. S Rabadonem. Ale bez farmy zase na druhou stranu. Ale budu kousat. Určitě budu kousat. A. Kolik to bude na bombičku? Na bombičku? No. Jako má to zase... Když to tak vezmu v porovnání třeba Dejraluxku nebo takhle for fun, nebo občas, tak to dává asi solid... Tak to dává asi plus minus podobný pecky. Moment, ten mit je, ten mit to asi někdo trošku nepochopil, ale to je tady moje linka, jen tak jsem myslel, že to nedám na kvečko, to byl asi. What the fuck, co tady dělá? Nejsou mi trošku odvážný jako. Upu! Žblujko tam, plesko tam.
Ono to kouše, tady ten zik jsem slyšel. A kdo tam je, počkej, mě tady nezajímá Draven nějaký, tak a tam na tom topu jsou jiný. Tam jsou jiný opičáci. Moment, já už jdu, já už běžím. Dobré, dobré. Víte, tam je co? Nebo ten Draven půjde tady na mě, ne? Pápa, jasu, pápa. Pozdravuj doma. To je Čech, ne, zrovna myslím. Triple car a co zeno, tak jako. Tak nic, třeba se na to jdu neškoukat, tak je zdravý malou a užij si to. Je to super. On tady není zase tak špatný, jak jsem si myslel. No tak to je asi jenom tím, že jsem prostě fet jak svině, no. Pojď sem. Moment, oni mě jako tady nechají už takhle. Ne, nenechají, ono to jen tak. Jen tak vypadalo. Jebrýho, tohle už je peckový, ale. Kolik do té věže to dalo? Oj. To jsi mi ten čtyřzářez nemohl nechat, kulišáku jeden. Jsem si ho jako nezasloužil. Je to leto normální? Tak ne, no. No ta Rivena by mi třeba dala tu pentu potom, a tak nevadí. Stává se. Moment. Mohu být nápomocen? Mohu být nápomocen, sice jenom healem, ale jsem. Aky to potom klub, ať. Běž zmizela. Tak nic no. Tak well played. Ne, toho dej. Tak ne, no. Jistota. Přece jenom to nebude prodlužovat tady žádnou hru. Super. Já jsem se jsem spokojený. Jako ne, že bych ho musel hrát pořád, ale jako jednou za rok a půl, za rok. To asi není úplně od věci. Já tady pošoupnu si trošku. Na to lépe vidíte, na všechno. No a dejme tomu, že takhle. Tak díky moc, že jste se mnou hráli. Doufám, že se vám hrálo nějak tak normálně. Každopádně jsem chtěl teda poděkovat vám, co jste se na tohle dívali, doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se zase příště u dalšího videa, tentokrát to ale, kolikátýho máme, já tady to nevidím, ale se na to musím napít 21. Jsou za chvilku Vánoce, ale na ty vám ještě skinu popřát něco, až k nějakým dalším videu, protože ještě nějaký videa budu určitě do Vánoc. Každopádně mějte se, užívejte si volna, hádám, že máte všichni volno, nebo všichni, já myslím, že i z práce už by měli mít skoro všichni volno, když tady jsou žádný policajti, hasiči, doktorky a takovýhle věci. Takže všichni ostatní myslím, že by měli mít volno. No nic, mějte se a zase příště, čus.